Jen tradicí v naší nemocnici slavit Den nemocných 11. února. A ten se zase blíží. Letos ovšem nebude moc proběhnout tak jako vždy, že jsme chodili po celé nemocnici, navštívili jsme jak naše pacienty, tak vás kolegy, abychom si tento den připomněli. A tak jsme přemýšleli s kaplany, jestli budeme moct nějak tento svátek oslavit a napadlo nás, že bychom se mohli každý zamyslet nad jedním bodem papežova poselství k tomuto dni. Je jich právě pět, tak to přesně vyšlo na zpět kaplanů, takže vám to nabízíme. Pod každým videem i pod tímto najdete kousíček toho poselství. Ta videa budeme postupně pouštět den po dni a dvě z nich budou natočená formou 360 stupňů, takže si to můžete takhle projíždět zatímco tam někdo mluví a prohlídnout si, jak to vypadá u nás v naší nové kanceláři. Tu starou jsme opustili, abychom dali prostor vzniku nové ordinace pro naši zubařku, sestru Františku. Doufáme, že tam brzo bude moct začít ordinovat. A společně všichni chceme vyjádřit vděčnost za to, že s vámi můžeme pracovat a vědomí si toho, že to není lehké. A vaše nasazení je pro nás povzbuzením. Děkujeme.